nejkrásnější auto. Je to pohádka. Dobrý den. Nazdár z Posázavy. Stále zdraví. Ahoj. Kolik je děvčata? Ještě chviličku. Ano. Jaká? Třetí RZ-tě se děla spoušť, 73, Pavel Nedoma, Jiří Kopřivý. Je to kategorie historiků, kterou jako starší člověk mám strašně rád.
třetí místo Urban Josef, Urban Jaroslav, Multis Racing Team. Poháry od Zdeňka Seckého, Tomáš Zeman a Patrik Urban a Lenka Kamenská vypoutí. Starosta splnil svůj úkol, posádky se radují, pozdí pro fotografii.